No, holka, jak ti říkám, co se tu všechno za tenhle týden semlelo, to se tu nestalo od války. Tečka, jo. A já už se tady do ničeho míchat nebudu, to ti slibuju. Ať se sežerou třeba, je to jedno. A budu pokračovat večer, protože teď zastavilo nějaký nobl auto na vsi. Jo, a mladí kluci jsou tam, vylejzají. Hokejky. Oni mají v létě hokejky, chápeš to? To není možný. Co to je za blbost? Co tady budou dělat s hokejkama? Pro Krista pána. No a zůstávají tady, tak já se tam musím honem podívat, co je to zase za komedii. Taky už nic neuvěrnu. Celá zadejchaná. A to je z toho, že jsem tlustá robot. A komu bych měla asi volat než tobě? Prosím tě, co bych byla nametená? Nekačaj mi tady takovýhle voloviny a koukej přitáhnout. Rozuměla jsi? No? A to ti povídám, nikomu ani muk. Ani slovo, nemusí to nikdo vědět. Všechno jsem slyšela, ale neboj, jako hrob, teď mě znáš. No, právě. Zdraví, jak malá, šipraví, jak malá, šipraví. Přejem aj štěstíčko, přejem aj štěstíčko, ty naša Aničko, ty naša Aničko. A do dalších roků, a do dalších roků, pár velikých skoků, pár velikých skoků. Zvedneš tam prličku, zvedneš tam prličku, nalej slivovičku, nalej slivovičku. Hrdelko zvážíme, hrdelko zvážíme, potom zaspíváme, potom zaspíváme. Až sníme vypijem, až sníme vypijem, tak sa dom poberem, tak sa dom poberem. Z Jožu sa nehádaj, z Jožu sa nehádaj, oslav dom, ponáhaj, oslav dom, ponáhaj. Z Bohemku ostávaj, zaspíváme až po 11. Z Bohemku ostávaj a moc nenadávaj, a moc nenadávaj. Když sa dožijeme, když sa dožijeme, tak zase přijdeme, tak zase přijdeme. No tyto dvě sloky budeme zpívat ještě dneska konečně. To jako, já jsem sám zařekla, že už mojím sestrám nic nebudu skládat, ale zase jsem musela. Že bychom
že zvedneš na jedno. Máte všichni malé penta, no? A zvedneš Ale Simovicu. Ty chceš, nechceš? Vypiješ zemku nebo zeště? To je matky. Ty se budeš ženit. No, Radku. No, bylo by na čase, víš, že? A budeš mít děcko hned. To je jedno. Víte, máš kameru? Máš. Nalejvajte, kde je pořádka nalévat? Co? Postav se, Maňo. Hej, rub. Ona vyskočíš jak rybka. Tu mě tady schovat. A zvednem štát. Zvednem štát. Prličku nalej slivovičku. Nalej slivovičku. Hrdelko zvlažíme, pak ti zaspíváme. Hrdelko zvážíme, hrdelko zvážíme, pak ti zaspíváme, pak ti zaspíváme. Na zdraví! Na zdraví! Na zdraví! Na zdravoja! Děti našich rodičů! Radku, víš co, no vypij, já ti něco povím. Počkej, ta Jitka by ti na sklenku hasiča. A nemáme dájí do fotelka, dojdi a musíváme a čelo hluba zatinuje, čelo zatinuje. Mám košu flitina, A my bychom si rádi taky dali.
A to jako, co ty jsi si přála? Že jsi moja sestra? Já nevím, ale ne, jaká hodina to jsme, ale jaká hodina, já už si to nepamatuju, jak jsem to ptala. Já se tak moc nepamatuju. No a co chceš po mně? Ano, mám tak se podívat, že Jak to vypadá? No to nevadí, vypadá, každý vypadá, to jaký Jak je. chce, že? V každém věku. Někdy vypadá dobře, někdy vypadá blbě. To je, takže si to přebere, jak se to tak, no. A ty myslíš, že se furt bude navštěvovat už přijel? Ano? Ale při té příležitosti jsem se tady zastavila, šla jsem takový kus ze hory přes kopce a když se dostala jsem vychala strašně, no. Jsi starší jak já? Já nevím, jak kolik mě je, já si to nepamatuju. Rodný list? Já ti na rodný list? Rodný list mám tady nějaký, ale jestli toto je rodný list, nebo já nevím, co to je rodný list? O Ježiši, toto není rodný list. To je stupenka. To je stupenka do nebe. To je stupenka do nebe, to si schovaj. Kdyby jsi neměla tak, tam nevezmu. To tě nevezmu. To je na mě, když ne, jenom si schovaj. tak ti popřeju všechno nejlepší ke 70, a ti poskáče, jak chce tak. Buď na vrch, anebo do řeky, jak si to vybereš tak. A mám takové dárky pro tebe, malé. Tady máš, až půjdeš na košíček. A nemusíš si brát žádný košíček, tady máš košíček, to máš klítka. Počkej, já se na to musím podívat, aby to nebylo něco sfalšované, že nedám výběru. To se po cestě všechno dělá. Takže já budu až Tak si to musíš. a nezrázné aj bílé šatečky. Na boží tělo není. Já bych byla pěkná družička, že? No to se musí dát tady tohle třeba. Tohle je. A ještě třeba takhle, to je všeho. Ano, to si máš to. No tak košíček je krásný, to je pravda. A ještě máte tu mě, když Ještě mám takový klobouček. Jaký špatný klobouček. Toto nepodrž, já z toho hned nasadím. Já chodím strašně do společnosti. Já velmi ráda do společnosti chodím. Mám to na krásně dobrý. Aby bylo stará koupa. A kdybych náhodou šla s Jožkou do sena, nedaj Bože si lehnu. Nedaj Bože si lehnu, v tom se mě. Ale tady to máš. Že si nalátního, že nechci. Aby si s tím nikdy nestrhala. To právě jako je. Toto u nás vůbec není. To je extra zboží. Máš dobře ráno. No je. A ježiš, no to je nádhera. No, to tata, dajte košíček. Alko, že sestro to je na masturbaci ani si jako Jožovi já už tu strašně strašně, já to je masturbace. Druhá se skvělá. To je poučné, kdykoliv si to může říct, Víkend aj s manželem. Víkend na horské chatě, chtěla jsem si jen nezávadně užít. No to je Víšná chvíle s hořkou dobrou. Ale milost nehradí mého souseda. Máš muža, nemáš muža? Ale Moravčík už umřel a jediný Vašek do zákona. A ty máš muža, tam je, to je tvůj muž, ne? Ale tady ještě vzrušovalo mě dívat se klíčovou dírkou. No já v Česku samé kozické zámky. Ale Česku fakt, já tam je hodně vidět. Ale jinou, to vadí, a se možná. A další to má, a to máš. Ty sama řekne, ty spát.
blízko, ale počúvaj. Luigi je? Zamilovaný šerveč. To je to pro. A láska spožehná. Na internetu je to tak snadné. No proč, když to ovládám? Našel máš kurz počítača. A ty ještě něco klikneš na tom internetě. Či si dáme kukavíčky. Tomášu, tam sa pohlavní choroba nechytajú. Sú tam viry. Ty prvorozený vnuk, já dám ti otázku. Milujte Finsko? Můžeš mě řeknout, jak to je? Ano. Milujte Finsky. Jak je to finsky? To závěky. To musíš jet sám, abys to zažil. Ona už to ví. Zavře doma. Ona si to přečte. Neví. Seznáte se, tvá dcera Anička. No, to je závěr. S okouzlujícím klavíristou jsme si padli do roti. Je tu klavírista, je tady dnes jenom ten... Ale nikdy. Já si myslím, že tady je jenom basista. Symbolista. Ať máš to velmi, že jsi to napísaný. Ale díky To pijáš. si nespomínáš. Ale zlatá, Ive. Zlatá. Co mělo zůstat navždy skryté. Manželovi jsem tvoje žena a ne otrokyně. Počúvaj, a ty to ty každé lista. No a to vysílá. A jedno jestli starý nebo zvrtý. Joža zvrtý nebo Joža zvrtý. Oběma. Když už tam leže, jak pověřila jsem tvého prvorozeného vnuka, aby našel Jožu. Joža z velký nebo Joža z malý? Jakého chceš, aby se vrátil? Aby se vrátil Joža z velkým nebo Joža z malým? Jako i? Jako jo. A tam Joža není žádné sestro. Ani tvrdé, ani měkké. To je, že jedině, že by byl Jožulek, a nebo Jožek. No víš co, ale já už mám 74 dní a mě už to nevychodí. Já už nemám 70, já jsem ji měla ve středu a toto je všechno, no to nevadí. No já bych ti ještě chtěla za našeho psa, protože on měl narozeniny mezi před tebou, no a on ti také přeje všechno narozeniny. Přijď do toho. Jsi ti žádnou toho božího těla? Boží tělo Ne. No a ale aby vidělo, že viděli, že má 70, jak ti tu, jak se tam zdraví? Já ti tu krev dělám. Vidíš, jak ona takovou. Toto je věc, kde zaplacení to u nás. Na Malakoch není. není, že já ještě, že jsem přijela. Ty si na Vysočině, to je výše. To máme takové věci všelijaký, to si nemyslíte. Kdybys tam někdy jela, tak to budeš vidět, co tam všechno je a co tady není. No přesně tak, přesně tak. Já se tam hodlám dělat, že my tam máme i zelené obočí. Já už to všechno vidím. Anko, na Vysočině mají aj zelené obočí. No, tam mají co jiné. A zemáky jsou tam růžové. Když už si ta naša sestra, pěkně si sedni mezi hosty a já se ti budu věnovat. A to napít. A zapomněli jsme se napít. Bože, kdo by obstal. Tak se mějte. Nasledanou, jednou v neděli. Počkaj, neděli. A po kalíšku dáme, tak si zaspíváme. Po kalíšku, ahoj, ahoj,
policičku dáme, pak si zaspíváme. Policičku, policičku, hej! Hoj, ahoj, alkohol je síly zdroje. Hoj, ahoj, abstinentum boj. A po kanistru dáme, pak si zaspíváme. Po kanistru, hoj, ahoj, alkohol je síly. Kolem sušice nejzdravějšíka, příliš sušice, počet kryje po hlavě, od sušice k Moravě, nejhezčí jsou celé Šumavě. Tak se sami večera, paní Ročáková? No, konečně.
Ale že je půra, mama,
Manka moja říkala, synku, rajzuj a do světa sa vydaj. Seber dobrou náladu, koblížky, přezůvky, dej to do baťuha a mazaj na perón. Tožba, s cestovkou můžu. Pěkný úspěšný den, Travela Pášmová. O telefonu tak nějaké informace o hledová létání máte? O cestování a tak dál. Já bych chtěl letět někde o sezóně, někde letadlem daleko. To chci se optat, ty aeroplány, jak to léce? Jestli je ohledová jako bezpečnosti a tak, jestli nemusíme mít strach s manželkou. Moment. Halo, jste tam ještě, vy se smějete a já potřebuji tady tyto informace vědět, ano, nebo podívejte se mi jako daleko chceme a autobusem, vlakem, ono to nende. Moment, chvíličku, ano, já vám dám kolegyňku. Ano. Prosím. A dobré den, s váma jsem ještě dcerečko nemluvil, to chci se optat s těmi aeroplánama, jak to máte, jak to léce, kdo to šoféruje a ty vstupenky, jak se to tam dává. A co všecko si můžeme sebou s manželkou jako na tu sezónu vzít. Víte, protože my už se jako vracet nechceme. My už tam chceme ostat. Halo, nebo mám zavolat Fischera, nebo jak? Mám zavolat Fischera? Halo, kam chcete letět? No, daleko, tam slunečko, jak svítí, tož tam. Tož tam, jak svítí slunečko? Ano, jako na dovolenou. Tak na dovolenou, dívejte se. Na dovolenou. Slunečko nám svítí v Tunisku, na Malorce a i někdy svítí, myslím, v Chorvatsku. Ano. Potom by nám mohlo zasvítit slunečko. Co já? Ano, já bych tak... A i v Itálii. Ano, a to je tam, jak je Chile, ano? Ano? To je přesně tam, jak je Chile. Tak přesně tak. A vstupenky, jak to máte u vás? Vstupenky? S jakýma vstupenkama? No vstupenky jako do aeroplána, tak. Tak vstupenky do aeroplána prodáváme. Kolik to koštuje? Koštuje to, co já vím, 3000 a i 6. A to máte jako círka, nebo to dáváte jako přesně? A na splátky, jestli můžu. Jestli to dáváte jako přesně jako ty ceny, anebo jestli to jako je círka, jenom tak jako stříláte, nebo jak? Círka teď střílám. Také stříláte a přesně to můžete jako říct? No, přesně to můžu říct. Kolik? Řekněte, Kolik to kam koštuje? byste přesně chtěli. Chile? Chile? Ano. Tak počkejte, já se kouknu, jo. Koukněte, prosím, ale rychle já zase... 30 000. Ano. 30 000 jako pro jednoho, nebo je pro moju? Pro jednoho. Pro vašu ne. Pro moju ne? Ne, pro vašu ne. A z moju kolik to čítá? No, 60 000 vašu. 60? Ano. Ano. A jak se to platí potom šoféra tady totok? No, šoféra se neplatí, nebo to je v ceně? Jak šoféra? To no, zaplatíte tady. Šoféra toho u vás. Toho leca, co s váma jako, poletí. Ano? No, ti, co lécu s váma, tak to zaplatíte tady. To je v té letence. Ano, a šofér kolik teda koštuje? Který šofér? No ten, co to jako povede. Letí letadlo, ne? No tak jak to povede teda? No, kolik máme nachystat? 60 000. 60? Dobrá, tedy a prosím vás, a to jako jak ty aeroplány, ještě to stejně ještě jako nezodpověděli. Tak aeroplány letců. Je to okáčko třeba? Okáčko, a to jako nadzvukové, nebo jak? No, to je nadzvukové. A tož to ne, já chci jako normálně, aby jsme jako tu muziku mohli poslouchat a tak. To jako nejde, to je jako daleko a to my jako tak jako musíme špitat jako z moju, to nejde. Bez muziky to nejde. To bude romantický výlet. No tak podívejte se, to je zlatá svatba, jako a to je jako místo veselky, totok. Ano, Tůčkom můžete letět, Boeingy většinou do takových dálek léců. Lécu Boeingy? Ano. To má ten šikmý zobák, nebo jak? Ano, má šikmý zobák. Ano. Promiňte, my to nemáme. Ne, jako já se nezlobím, akorát bych potřeboval to urychlit, protože žetony nejsou, jako ano. Tak já když tak bych se stavil jako osobně, ano. Aby si a ty vstupenky mě nachystáte, může být? Nachystáme vám, jak přijdete, tak vám ty vstupenky do letadla nachystáme. Nachystajte mě vstupenky, rádio si tam můžou vzít taky sebou, ano? Rádio si... Ano, vy posloucháte rádio? Já
Tož poslouchajte, mějte se.